Tak čo, Ludmilko? Pořád to bolí? Nemůžem mluvit, poněvadž má ochromený jazyk. Ale ono se nám to za 20 minut sestěhuje. Byla ozařovaná kvůli rakovině. Jenže pracuje na letišti, u počítače. A z těch paprsků, z té obrazovky, se jí srazila krev v hlavě. Já to teď rozpouštím cibulí a česnekem. Rozumím. Tady si sedněte a kdyby přestala dejchat, tak na mě zavolejte. Je.